Krásný podvečer. Já vás vítám na 14. Mikulášení. Jsem rád, že jsme se tu sešli v takovém počtu, i když pár míst ještě by se tady... Není někdo ještě venku? Tak nestojte na schodech, pojďte si sednout. Oni se podějí. Toto Mikulášení, jako vždy, se koná za přispění města Valašské Meziříčí, kterému tímto velmi děkuju a vítám pana starostu, pana Stržínka i s manželkou. Dobrý večer. Velký dík patří taky základní umělecké škole Alfreda Radoka, která vlastně pomáhá se vším možným a taky spolufinancuje tento krásný podnik. Děkujeme. A novým přispěvatelem je firma CS Kabot. Nevím, jestli tu přišel někdo z Kabotu, ale obávám se, že ne, ale i tak děkujeme za finanční dary. Děkujeme. Doufám, že vám chutnal welcome drink lépe než loni. Jo, ale já si frkám, protože tu máme teďka mezi sebou velkou vzdálenost. Jo. Já už teďka začínám být trošku roztržitý. Kdybych dlouho nemluvil, tak pojďme radši hrát. Ale já představím kapelu, která zahajuje dneska. Je to kapela Jazzhead a vokál ve složení Jaromír Bazel. Klávesy. Jaromír Bazel, bicí a perkuse. Štěpán Marek, bicí a perkuse. José de la Os, kytara. Martin Maloš, bas-kytara. A já budu hrát tady na ty fufarky. Děkuju. Ještě s náma hrává Pavel Budík, ale bohužel splátila zákazná choroba a virus mu nedovolil přijít mezi nás a zahrát. Tak ani Jarek na tom dneska není úplně zdravotně nejlíp, ale udělal všechno možné, protože pánové by dovolili všechno, jenom ne, že by mě nechali ve štychu. To jsou v podstatě s Jarkem a s Pavlem hrajeme 30 roků, jsem zjistil, neuvěřitelné. A kapela to je moje taková další rodina, která mě nikdy nenechala ve štychu, moc krát mi pomohli. Takže pánové, tímto vám veřejně děkuju a děkuju, že jste mi přišli zahrát dneska. Když Jazzhead a vokál, tak my máme teda zpěvačku Kláru Blaškovou, ale která tu taky dneska není. Má trošku jiný program, takže my jsme si půjčili od nás, z hostující kapely, to je pěkné, že? My jsme si půjčili od nás. Z hostující, nebo z pořádající kapely jsme si půjčili zpěvačku, přijde zpívat Františka Valoušková. Tuhle písničku možná znáte z filmu Pretty Woman. Another year.
Takže ještě ji uslyšíte. A teď vám zahráme dvě instrumentální skladby Rain Dance a Tutu. Thank you.
Jára Bazel na bicí. Jaromír Bazel na klávesi. Posledová hospitara. Martin Maloš, hospitara. Šipa Marek, no, on byl smutný. Já jsem si musel ten nástroj na chvíli odložit, ten velký, protože je hrozně těžký, jo. Víte, proč dělají tak těžké ty dechové nástroje? Aby tam bylo hodně materiálu a potom, když ten muzikant jde do důchodu a přestane hrát, aby když to potom prodá někde ve sběrně, aby se z toho trochu užíval. No a před náma je poslední skladba, pokud se nemýlím. Je to tak, že? A tu přijde zaspívat, jak jsem slíbil, Františka Voloušková. Coming back as a man. A my moc děkujeme pořadatelům, že nás pozvali. Well, never make him change. Gonna ground me your pages, gonna make you.
of the threads to dress me up and make me look like someone else instead. It's time for my rehearsal, the ultimate reversal. You see, I've got a plan. I'm coming back as a man. I'm gonna wear blue and find a pair of flat black lighter shoes that shine more than a diamond I could do. And add something new, like a cologne that says you are the man I'm gonna own, and whispers, baby, will you take me home? The friends to dress me up and make me look like someone else instead. It's time for my rehearsal, the ultimate reversal. You see, I've got a plan. I'm coming back as a man. I heard the army arrow and the star. Renew the false impressions, make sure the feeling lasts. Call me the equalizer. Velmi, tak my zahrajeme ještě jednu píseň a pak už budeme hrát zase my, jo? Why not?
Jazzhez a Františka Valoušková. Thank you.
Ještě jednou přeji krásný večer. Zdraví vás dechový orchestr Základní umělecké školy Alfreda Radoka, Jezušák, soliste, Jara Bazel na bicí. Adam Ivasiu, tenor saxofon. Když jsem byl nedávno v Přerově na jazzovém festivalu, tak tam hrál big band s Davem Vecklem za bicíma. Pokud nevíte, Dave Veckle je jeden z nejlepších bubeníků vůbec jazzových, jo? A hráli zrovna tuhle písničku a tam jsem se dozvěděl, že když tohle hrával big band Buddyho Richie, tak oni to hráli vždycky jako přídavek. Tak by se to hráli hnedka na začátku. No, Buddy Rich se ani neptal, jestli chce kapela přídavek, nebo jestli chtějí diváci přídavek po kapele, ale zrovna se jich ptal, co chcete. A oni vždycky říkali, merci. Tak mi to dali hnedka na začátek. To jsme celý my, no, my jsme vyplýtvali to nejlepší na začátek a teď už budou jenom sýpat. Tak. Františka Valoušková se nám rozespívala s hostující kapelou, které ještě jednou děkuju za krásný koncert. A teď přichází si zaspívat nejsem milá Františka Valoušková. Je pravda, že ne každou skladbu vybírám já, to o tom se ještě dneska večer přesvědčíte. Třeba následující skladbu vybrala nebo inspirovala moje dcera Benda.
Prosím vás, to malý, to je kdo? Přátelé, k Jardovi neodmyslitelně patří pivo a mlsání. A je výhoda, že tenhle ten dort se ti neskazí. A když se s náma rozdělíš, my budeme mlsat s tebou. A je to vypočítané, dneska si můžeš dát 3 a pak každý den jedno, vydrží ti to do Vánoc. Děkujeme moc za všecko, že jsi. A ať ti to strašně bylo krásně hraje a to zvišáka, které bylo tisícovo. Děkuji moc, Jardovi. Moc krát děkuji. Já se připojuju k těm gratulantům, všechno nejlepší k tvým krásným padesátinám. Tohle to není žádný ananas, to je valašská trnka. Všechno nejlepší! Děkuji moc krát. Gratuluju moc, máme tě rádi, ale to, co předávám, je od Jezušáku. Takže všechno nejlepší, Jardo, jsme rádi. Kuželé je nejvíc, to je super, to je skvělý. Tak kamaráde, všecko nejhorší, ať se ti vyhne. Všecko nejlepší. Přátel, to je jenom demo verze, no. Ale víš o tom, že stejně nejlepší jsou ty dárky, s kterýma se můžeš podělit. A kdo jsou tvoji nejlepší kamarádi? Já to moc dobře vím. Děkuju. Já jsem si říkal, že to uzvednu. Jenom tak lehce. Děkuju vám moc krát. To je úžasné překvapení. Tak. A teď bych tak věděl, co jsem chtěl říkat, že? Jo, Kisas. Jo, že to, že nás inspirovala. Já nemám výčep, ale Mildo, to budeme muset spolu nějak vymyslet. Já věřím. Mimochodem, Venda je autorka krásného plakátu. Jestli jste viděli. Úžasné. Děkuji, Vendy. Kde jsi? Máli. Takže i následující skladbu mi poslala, jestli bychom to nechtěli hrát, a je úžasná, skvělá, i Venda. Tak jo, Kisas, Kisas, Kisas.
Třeba sly kolena už teda celý týden, jo, protože to bylo docela napínavé, jestli vůbec Mikulášení bude, kdo bude hrát, kdo nebude hrát, jo. To bylo, já jsem si v pondělí narazil ruku, jo, a to jsem šel jenom plavat. Asi v Medřičí tvrdá voda, nebo já nevím, prostě. Trefil jsem rukou břeh, no, prostě, tak hned mi to nateklo, no, takže dobrý, jo. Kluci v kapele, že na hromadě, teď mi začali chodit do mluvenky ještě, jo, z orchestru. A že s Danem na basu, že to nevypadá úplně nejlíp, jsem říkal, ty brďa, to bude ještě veselé. Takže bylo to opravdu napínavé, ale musím říct, že jsem strašně šťastný, že dneska, jak se nechybí nikdo, že ne? Žena nikdo nechybí. Hliník, ten se odstřeval do Humpolce, ne? Kdo? Jo, vlastně, no, ale... Nikdo nám nechybí, kecáš. Nikdo nám nechybí, takže úžasné, jak jste jako rodiče se postarali o ty děťátka a někteří sami o sebe, aby mohli hrát. Takže velký dík vám rodičům, že vůbec posíláte děti do školy k nám a do hudebky, do orchestru a že jste dali dokupy. Děkuju. Takže původně krupě potu se změní teďka na kapky deště, které vám zahrajeme ještě. Thank you.
nejstarší skladby, kterou jsme vlastně jako Jazzušák začínali, která právě teď zazněla, se přesuneme k novince, kterou jsme ještě nehráli, takže budeme hrát poprvé. To taky nebyl můj nápad, tohle to hrát. Přišli za mnou naši solisté, že by si chtěli zahrát Noc v Tunisu. Říkám, pánové, to je docela jako kláda, takže jo, když se naučíte sola, tak půjdem do toho. Budete se ale potit. No, potil jsem se spíš já, ale oni to pocvičili, připravili si to. Takže teďka vám zahrajeme od Dizzyho Gillespieho Noc v Tunisu. Thank you.
Lukáš Věroubal, baritón, saxofón. Dani Kratochvil na klarinet. Andy Komečku na trumpetu. Žižušák. Moc děkujeme. Každý rok řeším obsazení orchestru, kdo odejde, kdo přijde, kdo bude, kdo nebude. Jak jsem se díval při první písničce, jsme měli víc bubeníku než klarinetu, což se nám ještě nestalo teda. Nehrajete někdo na klarinet ještě? Že byste si s náma zahráli. Tak já vás naučím, nechcete? Zadarmo, skoro. A řešil jsem basu, protože to jsou maturanti zase, jo, tak to bude vysoká škola, tak tady bude možná změna, pravděpodobně. No a jsem říkal, tak basistu, dobře, to možná seženem, ale zpěvačku, takovou zpěvačku, kde seženete, že jo? Zpěvačku, která umí noty ještě, tak to už vůbec, musíte hledat s lupou, že jo? Tak jsem říkal Františce, jestli s ním můžu počítat, tak jako jsem to tak nahodil, říkal, jasně, stejně přijdu na jednu zkoušku a pak jdem hrát. Františka Valoušková. Tell me how long. Řekni mi, jak dlouho ještě budeš s náma zpívat. Znám to dlouho. Byli úžasní, skvělí a vlastně naplnili to, proč jsem to vykulášení začal dělat. Soutěže jsou jednou za tři roky, jedete tam, zahrajete tam čtvrt hodiny, celý den v háji a v podstatě nikoho moc neslyšíte, s nikým se moc nepoznáte, je to takové stresové všechno, tak proto jsem začal dělat to vykulášení. Říkal jsem si, tak my třeba pozveme někoho, oni pak pozvou nás a
asi se nás báli všichni. Pozvali nás jenom dvakrát. První to bylo, a teď si nemůžu vzpomenout, to bylo to někde u Ostravy. No to je jedno. A teď nás pozvali do toho Znojma, což bylo úžasné, to jsme byli v létě, nebo to bylo v květnu to bylo, nebo v červnu, tak nějakým koncem školního roku mi už to vynechává. Já jak se přehoupat, nebo ještě ne, pozítří, ta 50, tak už to tady nefunguje. No a tak jeli jsme tam a bylo to úplně super, bylo to skvělé, vezli jsme s tam 50 kartonů vína. To bylo úžasné. No a oni nás pozvali zase, což bylo taky super, byli jsme tam předevčírem. Dostal jsem dva kartony pouze. Tak jsem říkal, já nevím, teda jestli tam ještě budu jezdit, ale byli úžasní, stejně jako vy jste úžasní. A hlavně, možná si pamatujete, teda když jste tady byli minule, tak jsme hráli společnou skladbu. Bylo to o tom ananasu, nevím, jestli jsem to měl připomínat, protože teď si to budete všichni zase zpívat, jako minulý rok, že jo. Tak, letos byla opravdu zase, nebo opět byla zase nějaká skladba společná, kterou jsme hráli zase tam dohromady. No a teda znojemáci tu dneska nejsou, až na Milana. Milana, kde si ty, už tam dříve v klidu. Tak my vám to zahrajeme sami. A s tím přijdou i noví solisté. Já vám potom řeknu, kteří, až si vzpomenu. Takže Amazing Grace. Tomáš Vémola, pozor. Karel Býma, trumpetu. Já jsem se na stará kolena pustil jsem se do angličtiny. Říkal jsem si, že bych měl ten mozek nějak trénovat, křížovky mi nešly, to bylo jako když luštili z Pable s Hurvinkem, mně se to do těch čtverečků nevešlo, nebo jich bylo furt moc, tak to jsem zavrhnul.
Sudoku už mě přestalo bavit, tak jsem si nainstaloval Duolingo, znáte to? Jo, super, že? A teď jsem si tam jako dal, že jako chci hodně cestovat a tak, že prostě abych se domluvil na cestách. Dobrý, super, inteligence, ta umělá pochopila, začalo to tím, že jsem věděl, že Tom je z Chorvatska a já nevím, kdo pracuje v Rakousku a v Německu a ve Francii a kdo, odkud pochází, že jsem z Čech a z Moravy. To bylo super. Potom přišli domácí mazlíčci. To je pravda. Domácí mazlíčci. Nemám, podotýkám, nemám žádného mazlíčka domácího. Což jsem si říkal, tak nevím, ta umělá inteligence trošku zabloudila, ale třeba tam bude nějaká fráze, která mi jako pomůže. Takže jsem zjistil, že umím říct větu, že moji papoušci jsou překrásní, což se mi na cestách bude asi hodit, že můj pes hodně žere, moji křečci, že mají rádi sýr. V životě jsem neviděl křečka žrát sýr, ale možné to je. No? Když jsem se pak učil větu, že moji hadi rádi sledují mého králíka, to už jsem říkal, tak to už je trošku moc, jak to půjde dál. No a poslední věta, která mě dostala, byla, že moje kočka se ráda dívá na fotbal. Teda, ještě že nemám televizi, to by ta kočka letěla. Teda. No tak, ale dal jsem umělé inteligenci ještě šanci, protože to pak změnila na přátelé a to už bylo lepší. To a hlavně na objednávání v restauraci, tak to už je super. To bylo téma, které mě bavilo. Takže, tak já myslím, že s angličtinou nebude mít Františka vůbec žádný problém. Ona nemá problém totiž ani s italštinou, že ne? Františka Valoušková. Skladba má název Tu Vufl Americano. Tu Vufl Americano, říkám to správně? Tu Vufl Americano. Marko, říkám to dobře? Jo a jo, dobrý. Tak. A mělo by to znamenat, chci být Amerikáno, chci být Američan. Jo? Překladač nekecal, jo? Já jsem si nainstaloval překladač, protože jsem říkal, maďarský se učit nebudu. Tak, Tu Vufl Americano, Františka Valoušková a Jezušák. Americano, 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 ma si nata in Italia, si è nata.
Františka Malousková a Dani Kratochvíl. Teď je před náma v podstatě už poslední skladba. Zase to uteklo, taky koukám na hodinky. Tyjo. Rychle to utíká při těch našich koncertech. Chtěl bych ještě jednou moc poděkovat městu Valašské Meziříčí, že nás podporuje. Děkujeme. Vedení základní umělecké školy Alfreda Radoka za velkou podporu, děkuju. A všem osobám okolo taky děkuju firmě CS Cabot. A nesmím zapomenout ani na zaměstnance kina a KZ, kteří nám taky vycházejí všemožně vstříc. Děkujeme. A prosil bych velký potlesk, protože já občas zapomenu, velký potlesk pro zvukaře Petr Bazel. Petr a jeho kumpáni, krásný zvuk. Děkujeme. Tak, a co to máme? Jo, kachnu máme na závěr. Kachnu, jako na závěr vánočních svátků, taky máte kachinku, že jo? Já jsem tady posledně řešil, co je lepší, jestli být abstinent nebo vegetarián, že jo? No, já myslím, že jsem to vyřešil. Ona toto je v podstatě taky vegetariánská strava, že jo? To se dělá z ovoce, že? Strnek. No, pivo to se vaří z chumele a z ječmene, že jo? Víno to se přidělá aj z hroznů. Aj z hroznů. Takže já to mám vyřešený. Takže děkuju vám, že jste přišli. Jste úžasní, skvělí. Budu se těšit na dalších koncertech. Na stránkách školy určitě najdete, kde se vyskytujeme a kde jaké koncerty, kde budeme. Užijte si krásné vánoční svátky, plné pohody a klidu. Hlavně si nezlomte nohu, až půjdete odsáď. Už to tam zase klouže. Krásná zima, ladovská. Takže mějte se moc krásně a já vám děkuju a budu se těšit na dalších koncertech. Naschle. Thank you.
Lukáš Věroval, baritón saxofon, Dani Kratochvil, klarinet, Šimon Solás, kytara, Jezuša, moc děkujeme. Ještě jednu teda dáme, ještě jednu poslední, jmenuje se to That Man, není to mrtvý muž, já tu výslovnost ještě nemám, je to ten muž, jo, That Man, přichází zpívat Františka Valouškova. Description, and as a reason, a little game.